Dobrý den. Zdravím vás z Brněnské přehrady, kde probíhá koupání, opalování, lodě, šlapadla, plachetnice. Je to tady nádherný. Když se podíváte, choď kolem a kolem, není tady mnoho lidí, což teda musím říct, že mě vlastně překvapuje, protože se mluvilo o tom, jak nikdo nepojede o prázdninách nikam do zahraničí, jak sotva, možná, jestli tak do Chorvatska pár lidí. Tak jsem si říkal, že tady na té přehradě se stane to, že tady budou opravdu lidi, jako kdysi za totality, že bude celá přehrada obležená návštěvníky, senzace chtivými a koupě chtivými a koupání chtivými lidmi. Ale jak vidíte, tak se nic nenakupuje a lidi se skoro nekoupou. Je tady pár lidí, ale je to tady nádherný. Opalování, koupání, musím říct, že jsem fakt překvapený, že těch lidí je málo, ale mě to vlastně vyhovuje. Mně nevadí, že tady těch lidí je méně, je tady krásně. To byl jen takový úvod k tomu, abyste viděli, kde jsem. Jsem na šlapadle, za chvilinku skočím do vody, budu plavat, budu se tady opalovat, budu si to užívat, protože je to tady opravdu nádherný. Tohle to je vlastně úvod k videu, o kterém vám chci už říct si delší dobu. Mám ho pár dnů natočený. Natáčel jsem takovou zvláštnost, kdy jsem jel na ryby a při těch rybách došlo k dohodě, že vyzkoušíme mimo jiné také polní dělo. Skutečně dělo Napoleona Bonaparta, která používal, tato děla používal při svých taženích Evropou. Je to, až to uvidíte, je to samozřejmě nějaká replika, je to zmenšenina, je to v poměru 1:3. Až to dělo uvidíte, věřím tomu, že si ho zamilujete, že se vám bude líbit. Možná i lidem, který k tomu nemáte až moc velký vztah, ale to dělo je skutečně nádherný. Tam ho popisuju trošku, tak se už teď k tomu vracet nebudu. Dělo je skutečně nádherný. Je vypracovaný do posledního detailu, je opravdu vyrobený z materiálu, z kterých se vyráběly skuteční originály. Tam jsem na začátku sice mluvil o tom, že ho nabíjíme jako 100 gramy střelného prachu, tak to jsem tam opravil, bylo to jenom 10 gramů, to jsem se přeřeknul. Je to jako zvláštnost, ten výstřel tam, který tam je, který uslyšíte, tak ho vlastně skoro neuslyšíte, protože je to, asi to všichni víte, mobily jsou vlastně nějak nastavený, jo, nastavený je ten zvuk, takže rána z děla úplně úžasná, je to perfektní, ale vy to teda to je to, co teda neuslyšíte, ale celý to uvidíte, tak si myslím, že se vám to bude líbit. Nechce to se na to dívat nějak jako zase z profesionálního hlediska, je to natočený normálně, amatérsky, je to zajímavost. Chci jenom vám ukázat prostě zajímavost, která by se vám mohla líbit. To zpracování je ale nádherný. Než se k tomu dostaneme, tak ještě bych rád řekl jednu věc, že vám tam ukážu i nějaký takový starý zbraně a já chci říct to, že já moc k historickým zbraním neinklinuji. Mnoho lidí mi nabízí různé zbraně, abych se na ně přišel podívat, abych se přišel vystřelit, abych přišel na nějakou střelnici, tak znova říkám, já si ze zbraní vystřelím rád ze všech, líbí se mi to, ale přece jenom mě víc zajímají jako moderní zbraně. Je možné dneska zase až přijdou nějaký takový ty chytráci, kteří začnou říkat, ale vy nemáte zbrojní průkaz, jak to, že chodíte střílet, vždyť jste přece byl trestaný, nemůžete střílet, to je trestný čin, tak vás ujišťuju, že já nedělám opravdu nic nezákonného. Každý z vás, úplně každý, se můžete sebrat, jít na střelnici bez zbrojního průkazu, tam si zaplatit člověka, instruktora, který na té střelnici se vám bude věnovat, bude tam jako ta záštita, bude tam ten, kdo vám ukáže, jak se střílí. Můžete si pronajmout zbraně, nakoupit náboje, můžete si vyzkoušet, co chcete. Mám tu výhodu, že mě zvou občas na střelnice, kde normálně bych ani sám nepřijel, ale má to své výhody a nevýhody. Byl jsem pozvaný několikrát na různé střelnice, někde už jsem nějaký videa, jste možná viděli nějaké fotografie, jako líbilo se mi to, bavilo mě to. Docela jsem byl ale zklamaný z toho, že někteří lidi mi vnutí mi
svoje vizitky, vnutí mi tykání, vnutí mi to, že teda a hlavně že jsou nadšený a že mě strašně rádi uvidí, zvou mě opakovaně, abych přijel, zavolej kdykoliv, tak já zavolám, oni že jasně, samozřejmě, všechno funguje a když se to má zrealizovat, tak tyhle ty lidi najednou jako se odmlčej a tvářej se, že neexistujou, tvářej se, že vlastně to není dobrý nápad, abych tam přišel na tu střelnici. Tak jenom si říkám, tak proč neřeknou na rovinu, ale jako ono to není vhodný, aby tady u nás střílel. A je to vyřešený. Já se nikam necpu, nikam se necpu, nikam nepůjdu tam, kde mě nechtějí. Opravdu ne, nenapadlo by mě to vůbec. Ale zvláštně, že oni mě přesvědčují, ať přijdu, ať přijedu, a pak, když se to má zrealizovat, tak z toho couvají a nevědějí, jak mi říct normálně, že teda jim třeba někdo řekl, nebo si sami uvědomili, že se to nehodí, nebo nevím co. O to víc si vážím lidí, kteří mě vidí rádi, o to víc si vážím lidí, kteří se těší, že si spolu zastřílíme. Včera jsem byl natáčet v Českých Budějovicích, kde jsem se seznámil s novými lidmi, taky kolem střílení. Dostal jsem pozvání, že mám přijet na střelnici, střílet na holuby. Zase pro ty lidi, kteří to moc nerozumí, na holuby znamená asfaltové holuby. Já na živá zvířata nestřílím. Takže vypadá to tak, že pojedu zase brzo do Českých Budějovic na střelnici, kde se budu bavit s lidma, kteří mě rádi vidí, které já rád uvidím a kteří mi nabízejí střelbu na asfaltové holuby. Budu si to užívat, těším se na to. Myslím si, že nemá cenu tohleto víc nějak rozebírat, jenom znova chci říct, že zbraně sami o sobě nejsou nebezpečné. Nebezpeční jsou lidé, kteří s těma zbraněma buď to neumí zacházet, a nebo je prostě zneužijí. Ale křičet jako Ježíš Maria, nechte ty zbraně, ty jsou nebezpečné. Ne, lidi jsou nebezpeční, lidi, to je všechno. Takže myslím si, že dál k tomuto tématu není ani co říkat, jenom bych vás rád pozval na kanón, který je opravdu nádherný. Pokud jde o další zbraně, tak samozřejmě bych vám natočil zbraně, z kterých budu střílet. Chystám se na to. Chystám se využít některá ta pozvání. Budeme pravděpodobně střílet hodně v jedné střelnici, kde je obrovský výběr zbraní, kde budeme moci vyzkoušet všelijaké možné krátké, dlouhé, to znamená pistole, revolvery, samopaly, útočné pušky, pušky jako takové, ostřelovací pušky. Uvidíme, co všechno bude možné, co se všechno povede. Samozřejmě je to o tom, že dneska by se mělo střílet teda jenom jednotlivými ranami, zbraně střílející dávkami, to je úplně někde jinde, ale taky mám takovou pozvánku na střelnici, kde to funguje. Uvidíme, jestli se to podaří. Teďkon se dostáváme teda k polnímu dělu, které se vám třeba bude líbit. Zvu vás na něj. Pak je tam pár záběrů dalších o jiných zbraních, ale to není až tak podstatné. Toto video vzniklo právě kvůli polnímu dělu, které vám teď jdu představit. Tak ať se vám to líbí. Dneska bych vám rád představil zbraň, kterou často nevidíte. Často mi píšete a vyzýváte mě, abych vám ukázal nějaké moje zbraně, abych vám ukázal, co mám v trezoru. Tak teď vám ukážu francouzské polní dělo. Nemám ho v trezoru, ale má ho takový střelmistr, dělmistr a tak dál, který ho opravdu vyrobil do posledního detailu. Je to nádherná práce, vidíte lafetu, která je udělaná z originál z dubu, z dubového dřeva, a kola, které jsou loukoťový, ty jsou z javoru. Je to tak, jak se to dělalo původně, to dělo, co teď vidíte, tak je v poměru 1:3 ke skutečnému dělu. Je to teda replika, ale je úplně originál udělaná starýma metodama ze starých materiálů, tak, jak se to dělalo. Teď vám ukážu určitý detaily. Podívejte se na tu hlaveň. Hlaveň je z bronzu. Prostě bronzová záležitost. A podívejte se na to vypracování těch detailů, jak je to fakt krásně udělaný. Tady vidíte zátravku, kam se na závěr nasype střelný prach
aby došlo teda k iniciaci, dojde k výstřelu jakýmkoliv žhavým předmětem. A ještě se podívejte takhle ze zhora. Teď vám ukážu trošičku i ten bok, ty kola, lafeta, jak je udělaná. Je to opravdu nádherný. Je vidět, že si s tím člověk zahrál, pohrál, vyhrál. Ukážu vám i druhou stranu trošku. Je to perfektní. Do polního kanonu Napoleon nacpal vždycky půl kila střelného prachu, aby opravdu něco rozbil. Do tohohle toho děla my dáme pouhých 10 gramů. 10 gramů střelného prachu. A nebudeme střílet ničím, žádným šrotem, žádnýma řebíkama, žádnýma koulema. Budeme střílet čistě a jen toaletním papírem. Takže dojde k nasypání, tady to vyzkoušíme, na hlaveň, dáme hlaveň trošku jinam. Tady se podívejte, střelmistr nasype 10 gramů střelného prachu. Ještě se mu to nedaří, ještě, ale tak v pořádku. Dáme to tam, postaví se trošku kanón. Teď se to tam nasype, podívejte se. 10 gramů máme. Teď kanón upěchujeme, dáme tam toaletní papír, nic jiného. Mrkněte, toaletní papír. Takže teď pokračujeme. Musíme dělo dostat do palebné pozice, ta bude takováhle, ale do zátravky musíme nasypat trochu střelného prachu. Takže střelmistr přichází do zátravky, se podívejte, jak to tam sype, aby tam ten prach nějaký byl. Je ho tam teda dost, tak ho trošku ho dáme pryč, malinko. Ať ho není tolik, tak, no, mělo by to stačit, mělo by to být dobrý. A teďkon přichází střelmistr, dělmistr, který bude pálit a dáme pauzu. Viděli jste výstřel, lítá tady všechno, prapí. A tu ránu, kterou vy nestřítíte, já bych vám to hrozně moc přál. Ta rána je obrovská, ale mobil to nepobere. V mobilu neslyšíte tu pecku, ale je to obrovská rána, je to nádherná záležitost. Takže možná další pokus, ale teď momentálně stačilo. V této době, kdy se používal kanon, který jsme vám teď ukázali, tak se používala taky tato pistole z roku 1777, sběratelsky poměrně vzácná. Vidíte, že to je pistole, která je spíš teda jako pro manšaft, jde to pro řadové vojáky, není to žádná důstojnická záležitost, ale jde o to, že sběratelsky teda vzácná je. Podíváte-li se ke kanonu, tak to k sobě docela ladí. Ukážu vám další zbraň. Je to puška, kterou vidíte. Šlechta ji používala asi tak v polovině 18. století. Používala je na kachny, jmenuje se to kachnice, se tomu říká přímo. Kachnice je to puška na ptáky. Tady se podívejte na detail toho zámku. Je to prostě puška, která se používala. Když se podíváte tady, je to puška, která se používala na chudinky kačenky. Ale je to pěkně vypracovaný, pěkná zbraň, stále dobře udělaná, dobře udržovaná. V dnešní době jsou to takové rarity. Máme tady další zbraň. Když se na ní podíváte, některé vás asi zaujme, že jste ji možná někde viděli. Je to systém Rolling Block, je to terčovnice. Tím se bavili lidi, že opravdu stříleli na terče. A když se podíváte na ten detail, je to jednoraná puška na jeden náboj. Podívejte se tady tina. Jako, je to taková zvláštnost trošku. A je to někdy konec 19. století, tak někdy 1870-80. Taková ta doba, kdy se tyhle ty zbraně používaly.
Stále se díváme na polní dělo, které se vám asi bude líbit. A teď vám ukážu jenom takovou věc, která je vcelku známá, ale někteří z vás to nemusíte vědět. Podívejte se, tohleto je revolver Smith & Wesson Russian. Původně, samozřejmě všichni vidíte, vyráběli to Američani, Smith & Wesson dodával Rusům tento revolver. Rusové si potom později koupili patent a začali si tyhle revolvery vyrábět sami. Takže takhle je to jednoduchý, Rusové vyráběli tyhle ty revolvery, až se dostali k modernějším zbraním. Tak se mějte krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.